Takhle si zubní kartáček vybírá většina lidí. V tak široké nabídce se těžko hledá rozdíl. Takhle si ale vybírá zubní kartáček většina zubních lékařů. Stále více zubních lékařů dává přednost zubnímu kartáčku Oral-B před kartáčky jiných značek. Kdybyste mohli vidět, co vidí zubní lékaři, také byste sáhli po zubním kartáčku Oral-B. Důvěřujte zubnímu kartáčku, který používá stále více zubních lékařů. Oral-B.